vítám vás u povídání s Karotkou v autě. Já se najedu do Prahy, kam jedu vlastně do prodejny eliquidshopu.cz, což je vlastně zase ten můj druhý věci s e-cigaretama, to znamená, to s tím kanál nesouvisí, když se jí dotáhnu šroubky na kameře, paráda. Tak, a beru sebou i Eken Alpha Vice vlastně V50 Pro, který v tuhle chvíli točí na full HDčko 60 snímcí za sekundu. A já jsem si říkal, že bychom si mohli trošku popovídat, nebo spíš já s váma. Protože vlastně v jednom z komentářů pod mýma videama vlastně byl zájem o to, že bych vám natočil nějaké video, jak jsem spokojený vlastně s čipem auta. Já předně doufám, že v tom videu to bude dobře slyšet, protože když jsem naposledy s Ekenem točil, tak na hrbolech docela špatně nahrával zvuk a potom toho nebylo moc slyšet. Takže přemýšlím, jestli si nezapnou třeba na, pro jistotu na iPhoneu ještě diktafon. Hele, policajti, Mikozevejs. Tak, každopádně, řekl jsem si, že bych mohl tak jako probrat, bude to jenom povídání, to znamená, pokud nemáte rádi ty videa, kde na někoho čumíte a on povídá mele držkou, tak tohle to nebude pro vás. Tak bude to pouze jenom povídání o pár úpravách auta, který jsem udělal, pokud vás to zajímá, tak samozřejmě budu rád, když si to poslechnete. Tak, věc číslo jedna, úprava číslo jedna, co jsem kdy udělal na autě, bylo to, že vlastně jsem si koupil v Číně, to se dá koupit i v Číně, tak v Číně to vyjde asi na litr až 15, v Čechách kolem 3-4, je to vlastně klapka do výfuku. Je to vlastně rozdvojení výfuku, kdy tam máte klapku a ovladačem si můžete otvírat nebo zavírat, což vám dělá to, že vlastně pouštíte zvuk z výfuku přímo pod auto. Jde fakt to jedno, kam tu klapku nacpete, mě to nejlépe vyšlo vlastně tady přímo pod sedačkama, kde vlastně je docela prostor ve výfuku, a vzadu vlastně vzhledem k tomu, že mám duplex, tak tam by se ty klapky musely dát dvě a s tím by se tam úplně asi nevešlo. Tak, co teda ta klapka dělá? První věc, co bych rád, že tu klapku, co jsem si koupil, tak byla ve finále vadná, protože se neotvírala doplna, stejně jako se nezavírala doplna, takže vlastně ona jezdila v rámci nějakého 1-2 cm sem a tam, což nebylo úplně jako zábavné, což mě úplně jako nebavilo. To znamená, já jsem jednu šel spod auto a tu klapku jsem vydal. Nechal jsem tam pouze vlastně tu Y-ku, kde tady tudy přichází výfukový plyny, které pokračují dozadu a takhle jdou ven. Jinak ta klapka pro informaci, ona funguje tak, že nejde o to, že by zavřela vlastně výfuky dozadu, ale rozdvojí se vlastně ten výfuk. To znamená, že to jde jak pořád dozadu, to znamená v zimě vlastně je to diesel, takže v zimě vidí, že se vlastně ze zadu jde pára, že jo, protože jde horko z výfuku, ale jde to i pod auto. Tak, co tady ta klapka udělala, nebo tady to rozdvojení výfuku udělala? Já se hodím ten na stovku, když jsou tam policajti. První věc, co udělalo, je to, že mám pocit, že ten motor se tak jako lépe vytáčel, že byl takovej vzdušnější, jo? Že to nebylo takový udušený. Nechci říkat, že byl nějaký zatelý nárůst výkonu, ale měl jsem pocit, že vlastně ten motor se mnohem ochotněji vytáčel. Druhou věcí, co se stalo, je samozřejmě zvuk. Vy byste čekali, že když u 6-válcovýho dieslu rozdvojíte výfuk, takže to začne řvát jako blázen, což se samozřejmě nestalo. A jediné, co se změnilo, je to, že vlastně to auto má takový agresivnější zvuk. Ono jako primárně za to, ty kráso, to jsou fréři, mají daleko hled a jsou zalezlí v autě, to je vtipný. Primárně za to diesel jako 6-válcový je docela tichý. A to znamená, ten zvuk je takový akorát drsnější a v určitých otáčkách tak jako zahučí jako laděný výfuky. Plus, když auto vypaluje filtr, tak to je to fakt trachot. A pak to hučí tak, že skoro praskají důchodci. To byla teda úprava číslo 1. Potom jsem dělal čip a nakonec jsem dělal podvozek. Nejdřív o tom podvozku. O podvozku to jste mohli vidět samostatné video, kdy vlastně auto bylo sníženo o 30 mm nebo 3 cm pomocí pružin Einbach. A s tím já jsem osobně moc spokojený, protože to auto vypadá o dost lépe. Samozřejmě mnohem méně se naklání zatáčka, to znamená příjemně se s ním jezdí, řekněme, dynamicky. A potom, co musím říct, je to, že samozřejmě to auto trošičku ztratilo na pohodlí, ale dobrý je, že ty tlumiče, které jsou vlastně v téhle A4, jsou pořád standardní. Pořád jsou to ty houpavější tlumiče, to znamená, to auto při běžné jízdě na poměrně kvalitním asfaltu si nevšimnete, že ten podvozík je snížený. To auto se pořád příjemně houpe, jízda je taková poměrně plavná. Nedá se to vůbec srovnávat třeba s moderníma Škodovkama a podobně, ty jsou proti tomu neskutečně uskákaný. Snad by se chtěl říct, že mají sportovní podvozek. Přátelé, já si musím dát tloka, protože mi dochází hlas. Tak, jdeme dále. To znamená, s touhle úpravou snížení podvozku pomocí pružin jsem opravdu velmi, ale velmi spokojený.
poslední, tou asi nejvýraznější úpravou, která se projevila na samotné jízdě, protože ještě jedna věc, ten podvozek, jediné, kde opravdu je cítit výraznější mínus ve snížení pohodlnosti, je opravdu hrbolatá cesta, taková ta typická, třeba když jedete po sídlišti, kde je starý asfalt a to auto tak jako pohopsává, tak s tím podvozkem, jak je dole, tak to auto hopsá znatelně víc a už to není tolik pohodlný. Ale pořád si myslím, že to je o něco větší než třeba originál S-Line, co dává Audi. Tak a poslední pravou je čip. Nechal jsem to čipovat u člověka v Praze, který ho mi doporučuje na Audi klubu nebo na Audi Drivers na Facebooku. Je to člověk, který měl hromadu osvědčených vlastně zákazníků. Funguje to tak, že vy přijedete, on vám udělá kompletní diagnostiku auta a vlastně nabídne vám několik možností, kam to může načipovat na spotřebu, lehce přidat výrazně nebo opravdový extrém, co z toho auta jde vytáhnout. Mě udělal diagnostiku, všechno vyšlo v pohodě, kromě senzoru diferenčních tlaků v DPFku, v vlastně filtrovaný části, znamená ten se nechal vnit a až po čipu. A vlastně udělal mi čip a vlastně ze standardních 240 koní a 500 Nm to šlo na nějakých necelých 300 a 600 Nm, což si myslím, že je docela slušný nárůst, že jo, kruťák šel nahoru o 20%, výkon o nevím, jestli se mi to počítat, takže si myslím, že fajn. O 25% šel výkon nahoru, to je dobrý, si myslím, že? Každopádně A4 s 3 litrem je standardně poměrně dynamický pružný auto, který hezky jezdí, ale přece jenom, to je aut dneska, přece jenom když něčím jezdíte už nějakých 7 let, víc, ne, 6 let, 6-7 let, tak už vám to auto přece jenom 6 let, to je to 6 let, tak přece jenom to auto už vám pocitově nepřijde tak rychlý. Samozřejmě pokaždé, když se svezu něčím pomalejším, potom se zase říkám, ty brdějo, to jede. Ale už jsem si říkal, že přišel ten moment, kdyby to opravdu chtělo tomu trošičku přidat. A tak jsem napsal Davidovi z Prahy. Přijel jsem, nechal jsem mu to auto, tam auto na hodinku, on mi půjčil Smarta, zmrájeli jsme s Marsy, se podíval do metropole Zlíčín a potom to načipoval. Tak, k tomu čipu. Samozřejmě existuje několik typů, řekněme, čip tunerů. Základní jsou samozřejmě nalivači, to znamená mají nějaký software, mimochodem za nějakých 20-30 tisíc můžete koupit software do kompu spolu s mapama a můžete být taky chip tunerem, ono to není tak složitý, jak si myslíte třeba někdo. A pak samozřejmě je ten druhý typ, kde dělají software přímo na míru tomu autu na brzdě. To tady v tom autě není, tady byla vlastně zvolena ta výkonnější úprava, ale ne úplně ten maximum, maximum mohl být asi nějakých 320 koní a 650 Nm, ale vzhledem k tomu, že já docela dost najetám, mám původní turbo, tak jsem to nechtěl úplně moc jako provokovat. Kurňa, furt plno. Takže to šlo na tu dostu hodnotu. Tak, ten čip, jak jsem před tím čipem měl vlastně v autě nainstalovaný takzvaný Powerbox. Powerbox, jak jsem o tom točil video, takže se na ně můžete mrknout. Jedem! Všechno mi popadalo. Paráda. Powerbox dělá to, že vlastně zvýší odpor na čidlu tlaku vlastně railový lišty, common railu, to znamená auto dává víc paliva. Díky čemu to auto má brutální nárůst krouťáku v nízkých otáčkách. Tato Audina na mokru zahrábla na trojku v 15 z těch otáčkách. Těch Nm tam muselo být neskutečný množství, ale samozřejmě to auto úplně nesedí. Tady ten člověk ten čip dělá jinak. On nenažene všechny ty Nm vlastně do toho spektra nějakých 15, kdy už turbo slušně tlačí až 2000, ale ty Nm, těch 600, je nad 2000 otáček. To znamená, že řekněme v běžném provozu se to auto pohybuje od 1000 do 2000, víc nepotřebuje. Na 2000 už má nějakých 140 koní už z výroby. A to znamená, vy úplně nepoznáte, že by bylo načipované. Není nějak výrazně silnější, ano, samozřejmě i tam je drobný nárůst krouťáku, ale to všechno, nebo to hlavní, co se týče krouťáku, je daný na 2000. To znamená, to auto je razantně rychlejší při předjíždění a zároveň mi přijde, že díky tomu čipu vlastně ten motor se ochotně zvytáčí, má samozřejmě logicky víc výkonu, to znamená, není problém, když třeba předjíždíte za oktávkou ve 2 litru, což je poměrně pomalý auto, promiňte. Je to fakt malý auto. Tak ve chvíli, kdy ona se vrátí, tak vy můžete, nebo tak já můžu šlápnout na plyn a ještě ji předjet, protože tam ta rezerva fakticky je. To znamená, abych to shrnul, pokud uvažujete nad čipem, běžte do něj. Ale doporučuji, pokud máte nějakou značku aut, najít si nějaký fórum a tam se zeptat na doporučení nějakých chiptunerů třeba z vašeho okolí a podobně, nebo za někým kvalitním dojet. Můj brácha teď třeba čipoval Erkovýho Golfa a taky si kvůli tomu dojel do Prahy a vymáčkli z něj 340, přes 340 koní, což si myslím, že
je fakt slušný. Takže jinak, co se týče toho čipu, tak samozřejmě spoustu lidí říká, že jim šla dolů spotřeba. Věřím tomu, že pokud někdo čipuje tak, že nažene ty newtonmetry hodně dolů, a potom ten člověk, který jezdí na spotřebu, jezdí pořád stejně, tak mu spotřeba o něco málo možná klesne. Protože samozřejmě čipem turbo tlačí více vzduchu, bojíme se o čipu na přeplňovaný motory, na atmo, to úplně nemá smysl, že jo. To znamená, tlačí víc vzduchu, víc výkonu, auto líp jede, můžete dřív řadit, že ho nepotřebuje tolik paliva. To znamená, věřím tomu, že nějaká úspora tam být může. Tohle auto nemám pocit, že by spotřeba šla dolů, spíše zůstala tam, kde byla, což si myslím, že je i tak slušný. Přemýšlím, jestli bych tomu čipu něco řekl, jinak neobjevily se žádný problémy s přehříváním, s nějakýma vadama, nebo takhle, takže za mě určitě jo. Tak jo, tohle bylo moje kecání v autě, doufám, že se vám video líbilo. Já doufám, že to video vůbec vyšlo, protože nevím, jak bude znít ten zvuk z té kamery. Je to strašně moc krásně, a se příště. Čau.